Takže zdravíme lidi, vítám vás tady u dalšího videa se 1390 a tady si myslím, že tenhle replay vás bude bavit. Myslím si, že to je velmi zajímavá hra, takže pojďme se na ní vrhnout. Je to na letišti, což není popravdě úplně mapa nakloněná nějakému gameplay lehkých tanků, není tady moc kde hrát, není Artina, která mě zostřílela. Asi jako byste čekali, že light se hraje někde tady po Bčkový lajně v těch křovích a svítíte to tady něčemu, co je na B0. Nevím, jak jsem říkal už ve videu na Westfieldu, nejsem žádný profi spotter a tím pádem to hraju tak nějak po svým. Každopádně dostal jsem se až do téhletý bitvy, nebo do tohoto vývoje bitvy, takže to možná zase tak špatný nebude. Tak, moje rozhodnutí bylo jezdit tam, kam jedu s Metkem a využít toho, že mám rychlej tank, který tam dokáže dojet, přestože jsem dostal špatný spál. Tady bych jenom dodal, kámo, do prdele práce, vole. Je tady jedna pozice, která je dobrá. Já chápu, že je riskantní na ní jet, ale proč jsem odsouzený k tomu s pomalejším tankem prostě tam nedojet, když mám špatný spawn? Nerozumím tomu. Prostě to je taková demence. Vy máte dva možný spawny, kde můžete být, jsou tak třeba 100 metrů od sebe vzdálený. No a s tím spawnem, kdybych neměl 1390 jako lighta, měl bych třeba nějaký pomalejší metko, tak bych se tam prostě nedostal. No, každopádně, tak jako tak jsem to zkusil, protože prostě a jednoduše lepší pozici neznám. No a povedlo se mi sem dostat bez ztráty kytičky. Tady musím rovnou říct, že ta první část toho replaye zase tak zajímavá nebude, protože bohužel ta mapa je prostě shit, je špatná a nedává vám žádný možnosti, jak ji reálně hrát. Prostě jednoduše sedíte tady na balkónku a čekáte, co se stane. Častokrát se nestane vůbec nic. A já jsem teďka rozhodl, že tam radši nabiju goldy, ačkoliv to hraju půl na půl, tak tady jsem si říkal, že by se to mohlo hodit. No ale moje role je tady absolutně jako nulová. Možná někdo z vás může namítnout, že jsem měl někde něco scoutit, ale já popravdě nevím kde. takže zkouším tady trošku na risk, přeci jenom něco udělat. A viděl jsem, že tady tohleto, ta hevina vystřelila, takže dávám jednu. Samozřejmě je tohle risk, vzadu může sedět ta 268. tady na tomhletom jejich balkonku a dát mi ránu. Prostě někdy musíte něco zkusit, občas vám to vyjde, občas ne. Taky jsem to párkrát zkusil, to tadyčko mi trefilo a ten replay potom na YouTube nešel. Takže, dál se nic extra zajímavého neděje, 1-1. Teď se mi podařilo spotnout konveje, asi hodně díky tomu CVSku, který tam vozím. Takže aspoň dvě rány, nepamatuju si, ani jsem to neskoušel. Takže, něco málo jsem nastřílil, 12 damage. Nápka to teda zatím vůbec není dobrý, prohráváme o 5700, naši homies vůbec netradujou zprávě, teďka tam najela Veka prostě asi do 4 tanků chcípnout. Dokonce 7000 zápek a to vidíte, že jsem v renderu úplně všeho, takže tam není žádný blind. Opravdu prohráváme o 7000 zápeček v tenhle ten moment. A nebylo moc kde co dělat s tím lightem, vidíte, že ta hra prostě absolutně nevypadá dobře, oni mají strašně moc tanků tamhle vzadu. Všechno špatně. A jsem spotul aspoň hezký 300 rohlíček do Conquerora. A tady jsem spotul toho Lighta. No a i přesto, že teď teda jsme to trošku snížili, je to už jenom v úzokách jenom o 5200, tak stále prohráváme o jeden tank a nemáme žádný dobrý pozice. Teď bohužel jsem dostal asi trošku nešťastný blind od konveje, když jsem tam zrovna najížděl do té pozice, on to zkusil blindnout, zase na druhou stranu dobrá práce od něj, že ho to napadlo. Ale ten light má opravdu málo HPček, jste v podstatě na 3 rány a tohle to mě vůbec nepomohlo. Takže momentálně 2-4, já teda nabijím a vidíte, že ten jich mapy, ta celá část kolem toho moře, kolem toho pobřeží už je ztracena. Mám tady posledního Kranwagna, který bude proti přesila, možná dá klip a pravděpodobně potom umře. Tak, moje první spotting damage s lightem v této hře. Dostal tam ránu od někoho ze spawnu, asi od toho Jagdtigera nebo od koho. No a momentálně to jako nevypadá úplně dobře, ale možná je to ještě hratelný. Každopádně nějak ten gear umřel. Asi ho zapálilo to CSko, nebo nevím. A tamhle teda jde koncept, takže to je ještě moje šance, mám tady to phase, tak to je moje šance na nějaký damage. Bohužel žádný damage pro mě to není, protože phase měl rychlejší prstík. No a hra stále pokračuje v tom podobném trendu toho, že se tak nějak jako držíme na vlásku, ale vlastně to žádný zázrak není. Tady se mi povedla celá hezká rána, pixel shot do Conquerora, bohužel to nebyl dostatečně velký high roll na to, aby umřel, takže 3 hápka mu zůstaly. No a zase 5-5 na HPčka, ne úplně ideální, ještě něco držíme. Takže zase to můžeme zrychlit, tady vás nebudu zdržovat tím, jak koukáte na to, jak se tam nabíjí čára.
Protože nic zajímavého se tu neděje. V podstatě teďka čekáme tak trošku na smrt. Nikdo z nás z toho našeho týmu není v pozici, aby mohl někam dál tlačit. Tady náš Face udělal úplnou kravinu a prostě píknul tady dopředu. Takže jsme přišli o něj. A pomalu jistě se ten tým začíná rozpadat. Takže bohužel tohle je prostě letiště gameplay, uběhlo vlastně 6 minut, řekněme, že jsem tam 3 čtvrtě minuty jel, že třeba 5 a půl minuty, prostě tady sedím na jedné pozici se křivíčkem, no. Zábavný to není, ale co máte dělat. Tady trošku šťastná rána, protože byla nedoměřená. Ale povedlo se mi dopnout toho Conquerora. A teďka ještě to vypadá aspoň dobře, co se týče skóre, je to 7-7, ale 5500 rozdíl HPček, to je na tak málo tanku strašně moc, to znamená, že oni jsou prostě fulloví, mají tam plnou tu 268, no a samozřejmě ty HPčka se někde začnou se projevovat v tom, že ten jejich tým prostě začne pushovat, začne tlačit dál. No, viděl jsem, že ten vzor jde dopředu, takže jsem si ho chtěl hnedka tady najít, on mě nespotne, dokud nevystřelím, a bohužel tady úplně to štěstí nebylo, ta první rána nešla úplně tam, kam jsem potřeboval, a povedlo se mě vyhnout tomu vzorovi. Takže aspoň že tak, lepší než nic, no a aspoň jsem dal high roll teda. Každopádně, už padáme jak domeček z karet, já zůstávám tady na této pozici, nebo jsem zůstával, ale kdybyste to náhodou nevěděli, tak tato strana to má trošku lepší, odsaď jde z toho jejich balkonku 10 taky, ale je to těžší od tam se. Tady tato strana to má trošku jednodušší, takže můžete si tady tudy. Takže jsem naznal, že už je čas na to odsaď vypadnout a říkal jsem si, že třeba bych mohl ještě něco nastřílet. Tady jsem se pětka, to samozřejmě si nic neudělám, třeba mě netrefil mě, štěstí samozřejmě to k tomu patří. No a když mě teda nechal odsaď odjet, já bych tu ráno asi přežil, ale už bych byl one shot, tak když mě odsaď nechal odjet, tak zkouším vyřešit toho Futura, protože jsem si všiml, že nemám moc HPček. Ještě tam padl nějaký assist, bylo to asi o té E3, jestli se nepletu. No a v tenhle ten moment Futur by tohle neměl čekat, nebo jsem počítal s tím, že to nebude čekat. Mám krátký intraklip, takže bez problémů ho dokážu vyřešit předtím, než vůbec si ji nezareagovat. Nechávám si dvě rány, protože vidím, že tady je ta one shot heavyna, takže našel jsem si tady nějakou pozičku a dopnul jsem si. No a nikdo další už tam asi není, koho bych mohl řešit. Takže bohužel mi došly goldy, který jsem střílel celou hru. Došly mi goldy a už mám jenom ty standardní APCRka. Ty mají 205 penetraci. Jenom bych to chtěl pauznout, abyste se podívali na tu situaci. Momentálně situace 2 proti 6. Já s E3, která je tam na bejzu. E3 má 1000, já mám 700, tam má, no 1070, to je jedno. Já jsem 750, takže ty HPčka sedí plus minus. To je správně, že prohráváme o necelý 4000 HPček. No a samozřejmě teďka už to začne být malinko zajímavější. V takovýhle situaci, co musíte udělat, jediná play, co musíte udělat, je hrát nějak společně, tradovat přes sebe. Mám tam tankcová pancíř, to znamená, pokud on bejtne ránu, má nějakou šanci tu ránu odrazit. Když někdo z nich vystřelí, jsou tam dva tanky, které mají dlouhý reload, to znamená 705 a 268, tak to samozřejmě je fajn. Potom já můžu zkusit třeba do nich vysypat klip. Všichni tři nejžijí na tu E3 a ta dává ránu ty 268, jako není moc komu jinému, aby ji dal. No a já jsem tady včas na to, abych ji pokryl minimálně od puše toho krana. Bohužel rána za nula, takže přemýšlím, koho nejlepšího vyřešit, a rozhodl jsem se vyřešit to tak, že dám ten kill. Nabijím, protože ta jedna rána do krana nic neřeší, on je tak jako tak, no je na high roll, řešila by to, že by byl na 100% na ránu od té E3, tak to úplně není. Ale ta jedna rána tak jako tak nic moc neřeší, zatímco když budu mít plný klip, tak ho můžu vysypat. Tady se objevil Actager a ještě žije 49, že jsme to trošku stáhli jsme 800 HPček, 900 a stáhli jsme dva tanky. A teda ta E3 se to něco dostala taktéž. Takže samozřejmě objevil se přede mnou Actager, ten by to asi trefil tu ránu, takže tam nemůžu, tak se vracím zpátky. A velký, bylo tady štěstí v tom, že ta E3 to zahrála skvěle a dopla toho Kranwagna. Dopla toho Kranwagna za high roll, což se velmi, velmi hodilo. A tím pádem jsme tady my dva jenom proti tomu JTBu, protože ten vzor a ta 49 jsou na středu. A tohle se potřebovali, já jsem doufal, že se to stane, vybytil jsem od toho jak ta hra ráno. Bohužel tady tenhle ten moment nebyl úplně ideální. A tady tohle to je chyba. Tohle je chyba v tom replay, jednoznačně.
Já jsem měl tohleto udělat hned. Jakmile on vystřelil, já jsem to měl udělat hned. Místo toho jsem se snažil trfovat ten spodní pád, což nebyla vůbec jednoduchá rána. A místo toho on mohl znova nabít a mohl mi tu ránu dát. Pak by se mi to hrálo daleko hůř ta hra. Zatímco on teda střílil do E3, což asi z jeho pozice dává smysl, protože tohle je kill, rána do mě by kill nebyla. Ale rozhodně jsem tohleto mohl udělat hned a mohl jsem se úplně uchránit od toho, aby vůbec byl vystavený tý ráně. Takže tohle je chyba. Tohle už je chyba a měl jsem zareagovat rychleji. Takže já dávám E3, že nabijím, ale samozřejmě JT dopnul, a kdyby to nebyl JT, tak je tady ten vzor. Vzor 1790, jak ten Gen 2, T49 na ránu. Tenhle ten moment bych asi neměl mít žádnou šanci to vyhrát. Každopádně řekl jsem si, když už jsem se dostal sem, tak se o to pokusím. Tak, spotl jsem se na asi tu 49. A vím, že tady někdy musí být ten JT. Mám 4 rány. JT je na 2, 49 na 1. Takže rozhodl jsem se to zkusit. První rána miss, nebo teda bounce, ale JT myslel taky. Mám čas si to dopnout a nechat si jednu. Nechat si jednu tu 49, která po mně pojede, protože ona si bude myslet, že nabijím. 100% si to bude myslet. A díky tomu, že jsem si tu jednu nechal, tak 49 dopnutá. Tenhle ten moment by měl být konec hry. Měl by být konec hry. Vzor se na mě podívá, bác bác, jsem na dvě rány od něj, nazdar čus. Není konec hry. Takže se pojďme podívat, jak tato situace vypadá. Kdyby měl rychlejší prstík ten týpek a byl trošku lepší v té hře, tak mě teďka musí trefit. Musí na to být ready, ví celou dobu o mě, jsem spotlej. A naštěstí Vodko nemá skill matchmaking, takže tam může sedět kdokoliv. A vzor ten rychlejší prstík neměl. Takže až teď. Začíná točit dělan. No a než zamířil, já jsem za růžkem. Já jsem za růžkem. On musí otočit svůj tank. Já jdu co nejvíc u té skály, aby mu trvalo úplně co nejdelší dobu tu ránu najít. No a než si ji našel, tak jsem v bezpečí. Tohle je samozřejmě síla toho lightu v nějakém endgameu. Teďka musím vyřešit tu hádanku a vyřešit ji tak, aby našel nějakou unikovou cestu, díky který můžu zdrhnout. Já mám na 2 fullový klipy, on mě má na jeden jeho, což jsou 2 rány, takže moje šance v této hře jsou jako velmi, velmi minimální. Ale to se dá říct o celém tom replay vlastně předtím. Takže já jdu sem, já tam mám ten perk, kdy nepřítel svítí o 2 vteřiny díl než já, takže vím, že on už mě poslední 2 vteřiny neviděl. A říkal jsem si, že je skoro jasný, že pojede na bázi. Bohužel, tady RNG, tato rána netrefila. Já se schválně koukám na ten aim, co jsem měl. Tato jo, tam narazil, protože je takový zmatený trošku. Další svolná rána. A tahle prošla. Takže 2 ze 4. Bohužel, to už jsou 3 rány, které do toho vzora měly projít. To je dohromady kolik? To je dohromady nějakých, nevím mi počítat, 720 nebo kolik? 720 damage. Kdyby měl teďka 720 damage méně, kdyby prošly všechny, tak by to bylo velmi příjemné. Každopádně on udělal dobrou věc. A to tu, že začal couvat do té báze. A couvá stále, tohleto popravdě nedává absolutně žádný smysl. To zkusit. Vůbec to nedává smysl. Možná goldem, ale tím základním APCRkem to nemohlo jako projít. No, problém je teďka v tom, že on začne kepovat. On začne kepovat a já bohužel, tím jak jsou ty kepy udělaný, tak já musím až k němu. Když se na tu hru koukám zpětně, teď jak ji komentuju, asi správný rozhodnutí by bylo to, nejdřív to oběd, věci tady tudy a tady tudy, čas na to mám, to je jako hromada času. A oběd si to, mám lighta a zkusit si to spotnout z midu. Jestli z midu nenajdu nějaký úhel na deke, kde bych mohl v pohodě dávat rány. Protože pokud to neudělám z midu, musím přijet přímo k němu. A on má 1317 HPček, já mám 7 nábojů, 7x, no vyjde to. Musím probít všechny každopádně. Musím probít všechny náboje a navíc to vychází hrozně debilně. Vychází 4... pak 2 a pak 1. To je úplně to nejhorší, co mohlo být. A takže určitě, když jsem to střílel teďka tam tu ránu do toho spodního plátu, tak jsem ji střílet neměl. No, každopádně. Tenhle ten moment, já jsem se rozhodl
asi zpětně za to špatně, že pojedu touhletou stranou, pojedu zblízka, zkusím ho překvapit tak, aby na mě nekoukal a pojedu zezad. Tady jsem ho nikde nespotl. Takže hledám nějaký dobrý úhel. Ještě mi napadá, že jsem mohl jít možná sem, nevím, jestli tady potřeba bych něco viděl, ale on by mě možná spotnul, jak tam jedu, nevím. Že máme oni tady, což je dobrá pozice. Já mu dám jednu ránu. Zdrhám. Vidím, kam on jede. A teď se stane to nejhorší, co se stát mohlo. Ty stromy. Ty stromy mě úplně zastavily. Já jsem pouze o tom polemizoval na Twitchi, jestli bych měl dostatek rychlosti mu ujet tady tudy. A podle mýho názoru možná i měl. Ale je to ve výsledku jedno, protože bohužel. Ty stromy mě skoro zastavily, navíc jsem ho dvakrát bounceu, další dvě rány. Další dvě rány, co jsem ho bouncil, a možná když to posčítáte a prošli by do něj všechny rány, které projít měly, tak by to bylo jiný. Každopádně tady tyhle ty olivovníky, nebo co to je za stromy, nevím, nějaká tady místní řecká palma nebo whatever, tak mě sebrali jakoukoliv naději na to, že by to ještě mohla být výhra. Takže bohužel ten vzor, jako moje šance byl takový souboj Davida s Goliášem, moje šance byly minimální na to, abych to vyhrál, to je nutno dodat. Ale nějaký to možná byly, bohužel 93 není až takový carry stroj. Každopádně byla to velmi, velmi napínavá bitva a zase něco z toho kulervoucího soudku se nám tady na YouTube objeví. Takže doufám, že vás to bavilo. Já si myslím, že to bylo zajímavý. Bylo to teda druhý mark, to není důležitý, jenom válečník nic zajímavého, 11 asist nic zajímavého. Bylo to 1000 base expů bez medaile. To je fakt hodně. Já nemám ten třetí screen, ale myslím si, že kdyby to byla výhra, tak to může být třeba 1800-1900 base expů za win. Tak jo, to je asi všechno ode mě tady pro tohleto video. Snad vás to bavilo a zatím se mějte u dalšího videa. Čus.